Lucie Havlíčková po velmi vyrovnaném zápase podlehla Anett Kontaveit v poměru 6-4 a 6-3. Lucko, jak se ti dneska hrálo před plnými tribunami, před domácím publikem, proti světové dvojce a nasazené jedničce? Tak hrálo se mi moc dobře, protože diváci byli dneska neskuteční, podporovali, hnalo mě to dopředu a vyloženě jsem si to užívala, protože na takovej zápas jen tak nedostanu. A byla jsi třeba i trochu nervózní, nebo s čím jsi do zápasu šla? Tak do zápasu jsem šla uvolněná, šla jsem do toho, že to bude obrovská zkušenost a fakt, jak jsem říkala, užít si to. A co si myslíš, že rozhodlo? V čem třeba Anett Kontaveit je trošku vepředu, nebo co rozhodlo? Tak v prvním setu to bylo o jeden break, kdy byla škoda, že jsem si vlastně ten servis prohrála a pak už jsem ji nezvládla breaknout a v druhém setu vlastně za stavu 3-3 tam se to zlomilo, kdy já jsem úplně zbytečně si tam prohrála game na svém servisu a ona už to pak zkušeně dohrála. A byla to velká zkušenost určitě, tak co si nejenom z tohoto zápasu, ale z celého turnaje odneseš? Tak odnesu si z toho určitě, že tady s těma hráčkama můžu hrát vyrovnaně a v podstatě, když budu takhle pracovat dál, tak jdu správnou cestou a určitě mi to dodá nějaký sebevědomí.